Kdo by nechtěl strávit pár dnů nebo týdnů v ráji? Asi každý. Křišťálově čistá voda, nádherné počasí, exotika, romantika, ale také různá úskalí. Pokud máte rádi velké divy, tak navštivte Maledivy. Eh, tak by asi mohlo znít moto mého dnešního hosta ve Face to Face, Lucie Mohelníkové, odbornice na tuto destinaci, ale také nesmírně inspirativní ženy. Krásný den. Dobrý den, zdravím vás. Lucie, proč by Čech, který byl nejdál v Itálii, v Řecku, ve Španělsku, v Bulharsku, a chtěl by do nějaké exotiky, měl navštívit Maledivy? No, to je těžká otázka, protože každý člověk má rád něco jiného. Uh, někdo má rád hory, takže by raději třeba třeba na sílanku. se podívat někam jinam. Někdo má rád ty doly, jak říkáte. Někdo má rád prostě dobrodružství. Uh, myslí si, že malé jsou jenom vyloženě o těch plážích, že je tam nuda, protože to jsou malé ostrovky. Ale určitě to stojí za to, protože na Maledivách se dá uh, jak jenom lenošit na pláži, tak se tam dá i poznávat místní kultura, uh, dá se cestovat mezi ostrovy a malé se dají poznat i, i právě jakoby. Z téhle stránky, nejenom vlastně z toho ležení na pláži. Přece jenom leží v Indickém oceánu, tak to není úplně za rohem. Jak dlouho se tam letí? Na by se dá letět různými aerolinkami a v podstatě většinou se přestupuje v Dubaji nebo v Doze nebo v Turecku. Já osobně doporučuji přes Dubaj nebo vlastně Katar, jsou to nejpohodlnější cesty a do, i aerolinky. Já vím, že covid byl, nikdo moc necestoval, jediný z mála rezortů nebo vůbec destinací byly právě Maledivy. A pro vás to muselo být svým způsobem, paradoxně jisté požehnání, Musím říct, že ano, by vlastně byly zavřeny jenom tři a půl měsíce. Vlastně zavíraly se koncem února, kdy jsem odlí, od, 2020, kdy jsem Maledev odlítala vlastně s posledními uh, klienty a vlastně otevíraly se v půlce července, byly zavřeny jenom tři a půl měsíce, mm. což je strašně krátká doba. A byli jsme vlastně první destinace, která byla otevřená a vlastně celou dobu uh, přes COVID a měli jsme pouze vlastně příletový PCR test, některé ostrovy obydlení měli i odletové e, testy a vlastně formulář a to bylo všechno, takže opravdu návštěvnost byla úplně skvělá. Pro nás to bylo, jak říkám, to je vlastně úplně nejlepší období, který jsme vlastně měli. E, myslím si, že i pro ostatní, pro ostatní cestovky, protože vlastně jsme byli jediná otevřená destinace a ty podmínky vstupu byly hrozně jednoduché, nedělali se rozdíly mezi očkovanými a neočkovanými. Vlastně byl tam jenom příletový PCR test a vyplnění formuláře. Dneska už ty restrikce nemáme vůbec žádný, všechno padlo 15. března, to už je 15. nebo 13. března a vlastně lítá se jako, jako, před covidem. A to mě napadá, když tam teda lítali, ale lítají všichni Češi a další i Evropané, tam nebyl covid? Že... Samozřejmě, že tam byl, ale no. tím, že Maledivy vlastně jsou, mají malou populaci, je tam nějakých 550 tisíc vlastně místních, včetně cizinců, kteří na Maledivách pracují. Tak vlastně to tam proběhlo poměrně rychle a tím, že jsou ty ostrovy malý, izolovaný, takže pokud byl někde nějaký větší v úzovkách průšvih, když těch případů někde bylo víc, tak ostrov zavřeli mm -hmm. prostě a fungovalo se na jiných ostrovech. A opravdu tam bylo hodně striktní, třeba na těch rezortech, tam ten personál musel dodržovat opravdu hodně striktně ty pokyny, nosili roušky, i když už vlastně COVID skoro nebyl, dělali se každý den testy, takže opravdu ta bezpečnost tam byla hodně zaručena. Když si vezmu, že v roce 2019 bylo na Maledivách kolem jednoho a půl milionu turistů, uh -huh. tak když se teda všechno pak zavřelo mohlo se jenom tam, tak nezdvojí trojnásobilo se to? A nebylo to tak, ty počty byly trošičku nižší, bylo to i proto, že nelítalo tolik aer aeroliny a některé trhy, vlastně ty největší trhy Itálie, Čína byly zavřený. Uh -huh. Takže proto těch turistů nebylo tolik, vlastně díky tomu, že ty největší nejmasovější trhy na Maledivě nemohly se Česká republika dostala do top desítky nejlepších trhů. Hmm. Byli jsme na sedmém místě, což pro nás je naprostý úspěch, naše malá zemička. A vlastně Čechů a Slováku potažmo, Čechů může na malé vlastně vyrazit průměrně deset tisíc ročně, může si dovolit finančně kolem 10 tisíc lidí ročně a ze Slovenska to je kolem půl až pěti tisíc. Takže to není zase tak velký číslo. Takže ta sedmička pro nás byla opravdu něco jako topka. No, ale my teď víme, že se stoupajícími cenami. A tou takzvanou krizí nám všechno vzrostlo. Takže si myslím, a umím si představit, že i ty ceny šly nahoru. Tak kolik si teď třeba připlatíme, kdybychom chtěli se vydat? Bohužel ty ceny letenek stouply. Průměrná cena letenky na divy bývalo 18 000 korun. A dneska, zrovna dneska, jsem koukala na ceny a pohybuje se to od 22 do 32 000 korun. Záleží na tom, kdy, kdy chcete letět, jestli je to v týdnu o víkendu nebo o prázdninách osvácích. My si občas vyslechneme to, že my Češi někde nejsme úplně. Dobře vnímání. Hmm. Jak jsme vnímání Češi na Maledivách? Tak na Maledivách velice dobře, protože uh, myslím si, že zrovna Češi dělají pro Maledivy docela hodně. Já osobně se snažím uh, propagovat Maledivy, kde mohu a vlastně jezdím i na různý veletrhy cestovního ruchu. A další, vlastně, co, je takový, co je co je moc hezkýho, tak uh, se snažím pomáhat i místním uh, hmm. uh, s, s rozjezdy jejich penzionů, hotelů, uh, že spousta nich vůbec neví, prostě, jak takový provoz funguje. A další zajímavostí je, že vlastně nejluxusnější rezort na Maledevách patří Čechům a i Maledevci strašně rádi vlastně pro majitelé tohoto toho rezortu pracují, protože jsou výborně zaplaceni a, a služby jsou tam vlastně jakoby jak pro ten personál, tak tím pádem i pro toho hosta, protože když je spokojený personál, tak je spokojený i host opravdu kvalitní. To jsou samé hezké informace, takové pozitivní ale nikde není vždycky všechno jenom růžový. Čili, když pojedu na Maledivy, tak si tam užiju všeho možného. Od jídla přes krásné ubytování, přes to moře, západy slunce. Ale co třeba žraloci? Žraloci jsou naprosto úžasný, nebo máme... mají dost co jíst, co žrát. Ne, máme vegetariány, To je opravdu, žroloci jsou strašně přátelští a opravdu máme všechny druhy žraloků, kromě bílé. bílého. Máte úplně normální tam žraloky, říkáte normální. přátelští. Nejsou něčím ne, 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 nejsou. Oni, je to tím, proč jsou přátelští? Je to tím, že mají dostatek svých vlastní potravy, uh -huh. takže nemají chuť na nás. A vlastně na Maldivách máme všechny druhy žraloků, kromě bílého žraloka, nebezpečného, který je třeba v Austrálii, a třeba další, které jsou nebezpečnější, ty žraloci, jako by obecně, tak to jsou vlastně uh, tiger shark, žralok tygří, který se vyskytuje na samotném jihu Malediv, u uh, obydleného ostrova, ostrova Fuamola, který je jako jediný zároveň také atolem a musím říct, že je to poměrně hodně vyhledávaná turistická atrakce. A má co jíst ten žralok? Má. <laughs> Jak přirozeně, tak ho občas někdo nakrmí. <laughs> jo, stává se to často, že jsou ty útoky? Na... Uh, co na jsem nemá. na Maledivách, nebo co si pamatuju, tak na Maledivách nebyly žádný útoky mm -hmm. uh, jakoby žralokem. Uh, jedna jediná známá, vlastně uh, známý případ, který byl, tak to bylo někde v roce 1990 mm -hmm. a bylo to proto, že ten potapič vlastně toho žraloka provokoval. Jasně. Takže mm -hmm. jinak jakoby já sama jsem se žraloky šnorchovala moc krát a on spoustu krásných videí a, a, obrázků a je to, je to nádherný zážitek. A je tam ještě nějaké takové přírodní úskalí, na které bychom si měli dát pozor? Uh, úplně upřímně nic mě nenapadá. Občas na podzim, když je doba planktonu, když je zase sezóna na žrlka obrovského, což je takový to velikánský puntíkatý, co jí plankton, tak právě ten plankton, který může štípat občas, v noci krásně svítilkuje. A Sem tam se v září, říjen, listopad můžou objevit i medůzky. Mm -hmm. Když se vydáme do takové exotické destinace, tak samozřejmě se většinou vydáme opalovat, užít si to a občas zapomínáme, že tam platí nějaká pravidla, nějaká kultura, takže co třeba takový nudismus na Maledivách? Nebo jít třeba v kraťasech do hotelu na večeři? Nebo do těla? <laughs> tak zrovna třeba nudismus je na Maledivách zakázaný, jakož jsou Maledivy muslimskou zemí. A když jste běžně na rezortech, tak tam platí dresko, jako všude na rezortech. Není problém, když má muž kraťasy, když to jsou nějaký inteligentní kraťasy, ne třeba teplákový, ale jakoby ten dresscode tam není zase tak moc striktní. Opravdu ty plážový rezorty chtějí tam klientům dopřát to největší pohodlí, úplně prostě prostě přirozenost a, a, a žádnou strojenost. Ale když jste na obydlných ostrovech nebo vlastně ve městě, tak tam určitý dresscode je, je to proto, že jsou ještě jednou malé muslimská země a není to ale striktní jako všude jinde. Když žena jde například do vesnice nebo do města, tak stačí, když má něco v délce ke kolenům, například tričko s krátkým rukávem nebo šaty a nemá moc velký výstřih. Já osobně tam běhám pořád v krátkých legínách a tričku, takže opravdu není to, není to nic striktního. A vlastně na těch obydlených ostrovech, kde žijou místní, jsou malé hotelky, penzionky, jsou tam pláže vyhrazené právě pro turisty, kde se můžou koupat standardně v bikini v plavkách, takže opravdu jakoby, člověk, když není náročně na ubytování, tak nepocítí žádný velký uh, rozdíl od toho rezortu, pokud se vybere dobrý hotel. Nemusíme se tam třeba bát fotografovat uh, objekty, nebo uh, ženy, nebo muže, nebo není tam nic takového? Určitě se nemusíte bát, ale samozřejmě, když fotíte místní, tak je slušnost se jich zeptat, uh -huh. protože někteří strašně rádi zapozují, rádi se s váma vyfotí a někteří to samozřejmě nemusí, je to asi jako všude. Když jsem naběhne třeba Číňan, fotí Čechy. My Češi jsme trochu pařmení. <laughs> Často přeháníme s tím alkoholem. Co alkohol a Maledivy? Tak, na obydlených ostrovech alkohol povolen není, ale neznám Maledivce, který by alkohol neskusil. <laughs> Budu velice upřímná. Na, na obydlených ostrovech se nepije. Nepije, nesmí se tam ten alkohol ani dovážet, nesmí se tam konzumovat, samozřejmě zákazy se porušují. A když jste na rezortu, tak vlastně tam je alkohol úplně běžně, sežene tam jakýkoliv alkohol vlastně z dovozu, maledivce žádný svůj místní alkohol není, nemají, jako, jako, třeba v Egyptě a podobně, takže opravdu je kvalitní alkohol. A pokud třeba jdete na neobydlený ostrov, na nějaký výlet, nebo jste na safari, vlastně koruzy, jako který se dělají na lodi, tak tam je alkohol samozřejmě taky. Co kriminalita, protože jsou takové destinace, kde opravdu si musíte chránit všechno, co máte u sebe a pak jsou ta místa, kde můžete klidně do moře a vrátíte se a máte tam všechno, co se tam mít měla. Jak je to tam? Tak na Maledivách samozřejmě, když jste na rezortu, tak každý rezort má svoje security. A tam jsem neslyšela o tom, že by se někomu ztratilo něco velkého. Já sama osobně, když cestuju, tak na Malé, po Maledivách, ať jsou to objednaní ostrovy nebo rezorty, tak se nikdy nedávám nic od rezoru a vozím sebou i nějakou cash, prostě hodinky, šperky a tak dále. Dále pas, nikdy se mi nic Uh, samozřejmě byly nějaký případy, kdy občas někdo uschoval si do trezoru nějaký větší peníze, nechal ho otevřený, uh, někdo z pokojských. Ano, samozřejmě, že jsme, jenom, lidi, jsme jenom lidé, tak se něco takového občas může ne někde stát. Um, občas na obydleném ostrově, uh, když někdo nechá tablet na dece, nebo telefon mm. a dese koupat, uh, může se to stát taky, ale že by se tam nějak brutálně kradlo, tak to určitě ne. Mm -hmm. Kdyby se Češi rozhodli jít pracovat? třeba na Maledivě, protože vy s tím máte zkušenost a vlastně vy jste tak začínala, mm -hmm. tak doporučujete dnešním lidem a dnešním Čechům vlastně v dnešní době se vydat do takové dálky? Tak upřímně práce na Maledivách není žádný met. Mm -hmm. Pokud nemáte svoji cestovku a chcete být někde zaměstnaná nebo zaměstnaný, tak je to, je to docela náročný, protože ty kontrakty se většinou uzavírají na rok nebo na dva. Když chcete skončit dřív, je to pod pokutama. Uh, můžete ujet, ne? <laughs> no, uh, oni vás pak budou hodit. <laughs> ujet nemůžete, nebo můžete, ale většina zaměstnavatelů uh, bere pasy, Aha. Což, což je jedna to je legální? věc. Uh, nevím, jestli je to legální, <laughs> asi ne, ale berou, berou pasy. Dřív to tam fungovalo, takže se muselo žádat, když člověk, uh, který je zaměstnaný na Maldivách, chtěl odjet na dovolenou, tak musel zažádat zaměstnavatele, aby mu to povolil. Uh, hodně rezortů to pre, stále preferuje. A vlastně nevím, z jakého je to důvodu. Nikdy jsem, nikdy jsem se nějak se nez, ani o to nezajímala, proč je to tak striktní. Ale vím, že už bylo spoustu případů, kdy třeba opravdu ty cizenci si vzali svůj pás, odjeli a platili velký pokuty. Ty podmínky na rezortech, tak pokud nejste opravdu na vysoké manažerské pozici, tak třeba general manager, ředitel toho hotelu nebo v sales, tak ten personál bydlí hodně pohromadě. Je třeba 20-30 lidí jakoby v, jednom, v jednom ubytku, mají polandy a podobně. Není to nic, nic hezkého a určitě výdělek no. nebo vydělat si na Maledovi, letět si vydělat na Maledovi, tak takhle to, takhle to na Maledovi Je to lepší zákaz jsou v supermarketu u nás. <laughs> Přesně tak. Je to, je to, ty výplaty jsou podobné jako v tom supermarketu. Je to akorát s tím rozdílem, že vlastně jste v té hezké destinaci, Uh, platí vám ubytování a platí vám stravu. Uh, to jsou dvě věci, za které vlastně neutratíte. Vy v podstatě více méně neutratíte za nic, protože oni vás z toho ostrova nepustí. Budete v podstatě jenom jakoby tak když nebudete v práci, tak budete muset být v té stav area, kde vlastně jakoby, která je vyhrazená. Některé luxusní rezorty samozřejmě mají vlastní bary pro ten personál, mají vlastní bazény uh, a i to zázemí. A většina těch levnějších rezortů to nemá. a Opravdu uh, bílej člověk tam trpí, Mm. A můžu to říct jakoby i ze zkušenosti e, mých známých Čechů, Slováků, kteří v Nemalivách pracovali nebo pracují, tak málo kdo vydržel na tom rezortu, kdo vydržel rok, dva na té nižší pozici, třeba jakoby v restauraci pracovat a tak dále, tak utek. Když se mohl snažit sebe víc? Mm. Jako on je toho náročný, hodně psychicky, kdyby být na tom malém ostrově, když jsme na něco zvyklí odsaď. Navíc ještě jako by ta kvalita toho servisu a vůbec toho zázemí toho rezortu, ono to, co za co platí ten turista, je úplně něco jiného, než je to zázemí toho rezortu. Mm. No, uh, vy z vlastní zkušenosti můžete mluvit o tom, jak je to, když se někdo třeba by rozhodl vzít si nějakého. Maledivčana nebo se tam zamilovat, což se asi moc nevyplácí. Ono ne. všechno vypadá jako pozlátko, no. ale realita je jiná. Ano, mám zkušenosti s dvěma Maledivci. Jednoho jsem si vzala na pláži. Jako, do, jako vzala, jakože zamanžela? Jakože vzala, zamanžela na pláži. To vás to napadlo? No, to, to si dneska říkám tak, ale naštěstí to bylo jenom symbolický, symbolický takže, no. takže dobrý. U nás to neplatí, v podstatě to neplatí nikde, protože když si chcete na Maledivách vzít, tak to může jenom muslim. A vlastně, protože jsou mladí v muslimská země, tak oni neuznávají snadky jiných náboženství. Takže když se třeba přijede Čech muslim, už máme žijící muslimy tady u nás s češkou muslimkou, tak je tam oddají a je to právoplatný. Ale pokud to je jiný, jiný náboženství, nebo když se bere Čech, vlastně křesťan muslima, tak to je na Maledivách neplatný. Jedná se o symbolické sňatky a i vlastně, i když Češi dva křesťané, jakýkoliv náboženství, když přiletí na Maledivy a chtějí se tam vzít, tak vlastně ta svatba je jenom symbolická a nedá se ani u nás v České republice na Matrice v Brně zlegalizovat, protože jakoby žádný úřad ani ambasáda vám na, tu, na ten certifikát z Maledev nedá razítko. Jo, no Je to jediná země na světě, kde to, kde to nelze. Tak to pro vás bylo lepší, ta výhoda. Určitě. Ale proč si teda žena Češka, Slovenka, by neměla vybrat maledivce? Nedoporučuju uh, ne, to, nedoporučuje to nejenom Češkám a Slovenkám, ale víceméně většině Evropanek, Evropankám, protože ta mentalita je opravdu jiná. A věřte mi, že znám spoustu Češek a Slovenek, který nedopadli dobře, mají i děti s maledevci, no, oni se na ně samozřejmě vyprdli, znám jednu Češku, která má s maledevcem tři děti, žijou tady v Praze to je snad jediná holka, kterým to jak tak šklape, protože opravdu tam mentalita je, je neskutečná. My, máme, my jsme zvyklí na něco, jsme poměrně velký dříči a oni to mají opravdu úplně na salámu. Opravdu mají opravdu nějaká práce, to je to snad to poslední, co je zajímá. Nejradši by samozřejmě zbohatli přes noc, což hodně lidí. A není tam ani jakoby, ten rozdíl toho náboženství nebo prostě té kultury tam nehraje zase tak velkou roli, jako spíš ta lenost a... a žádlivost třeba? A žádlivost taky trochu jsou, jsou maledevci, kteří jsou opravdu hodně žádliví, uh, někteří jsou v pohodě, ale to jsou snad všichni chlapy na světě. Takže tak, když většině. se na hezkou ženu usměje hezký maledivec, tak to není čirá láska a opojení? Ve většině případů to tak není, protože bohužel ty maledivci jsou strašně vyčuraní mm -hmm. uh, Hodně z nich, takový ty hezký kluci v tělíčka V těch vodních sportech a podobně, exkurzích, no. tak většina z nich je ženatá. Nebo mají Aha. na každém prstě jednu, dvě, tři holky. Většinou to je z různých zemí, Aha. speciálně z Evropy, protože ty holky samozřejmě pak zvou do Evropy na týdy na 14 dní, oni si udělají krásnou dovolenou zadarmo a podobně. Takže spousta. Chytři, chytřejších slečen a dám, městří se batuškář, většinou batuškářky, tak začali zneužívat tady toho, že vlastně třeba se za, dali do vztahu s maledevcem, měsíc pobyli na maledivách, dva, tři a na oplátku za to vzali maledevce sem, tím, že se vlastně dělali jakoby bartry, že, <laughs> <laughs> že v podstatě jakoby ten může být tady, že jo, a, ta se může podívat prostě na maledivy v sezóně. No ale kromě toho, teda ve vší úctě si ty ženy, dámy, možná i pánové, mm. můžou občas přinest, přivést i jiný suvenýr. Hrozí to? Hrozí to. V malé divách, že stalo nějaká pohlavní nemoc a podobné věc. To Už se to stalo, už se mm -hmm. to párkrát stalo. Jako všude na světě, Ať taky se malé nevyhýbá a spousta, moha HIV a spousta spousta dalších nemocí, samozřejmě kapovka, tyhle ty věci jsou všude na světě. Takže je na místě být opatrný. Už jas... se stalo i to, že třeba dívka po sexu poprvé dělá. takže... Aha. Hmm, hmm. Já jsem na začátku říkal, že jste nejenom odbornicí na tohle destinaci, ale k tomu jste se nějak dopracovala. Nějak jste si to vysnila. Jste velmi inspirativní žena. Ten váš život nebyl úplně růžovej. Žila jste na malém městečku nebo v na malé vesnici, kde jste... Jako dívka pomáhala mamince z, v, v, nějaké, v nějaké večerce, mm -hmm. v podstatě. Jak se z dívky z malého městečka stane žena, která prodává zájezdy na Maledivy? <laughs> to je dobrá otázka. Já do dneska tomu sama nemůžu uvěřit, <laughs> opravdu. Možná to bylo i tím, že jsem vlastně už v 18. hnedka po maturitě, jak mám hezky napsáno na webu, že se ze mě stala žena za půtem. <laughs> tak je to pravda, protože v podstatě jsem od těch 18. do mých 23 neviděla nic jiného než ten put, když moji kamarádi vlastně jezdili do Chorvatska, do Itálie, různě na dovolený, já jsem stála za putem v létě, hrozný teplo a už jsem z toho so byla unavená, než mi bylo 23 let. A říkám, už to prostě potřebuji změnit. <hýk> a díky tomu, že jsem rostla vlastně v hotelovém prostředí, tak jsem šla požádat na léto o práci do, do, hotelu, vlastně kde jsem vyrostla, když už s jinými majiteli. A tu práci jsem dostala okamžitě, protože mě znají z kupu tak nějak jsem celý leto vlastně pracovala v téhle restauraci, kde jsem se seznámila zase s jinýma lidma vlastně a dostala jsem práci v nedalekém městě, chci, co to byl bar z hernu, což byl docela hardcore, ale, ale zkušenosti okay, neskutečný. A musím říct, že jsem tam zažila spoustu zajímavých věcí během toho roku a určitě ty zkušenosti nelituju, bylo to, bylo <laughs> to fakt fajn. A vlastně tam jsem se poznala s tehdejším bývalým přítelem, který byl vážený podnikatel v té době. A vlastně díky svatbě jeho kamaráda, na který vlastně kamarádová maminka za mnou přišla, jestli bych s ním doletěla na Maledivy, protože vlastně nemá žádného partnera nebo Aha. nemá, nemá kamarádku, Takže jen tak, jako se která, by, která, by, která A já, že tím, že jsem byla v té době žena v domácnosti dva roky, měla jsem na to čas, už peníze, ale čas. Mhm. To Tu dovolenou mě tenkrát zaplatil můj přítel s tím, že si to odpracuju. A tak jsme vyrazili. <laughs> A vlastně v té době toho moc nebylo. V roce 2009, vlastně, když jsem na Maledivě letěla poprvé v prosinci, tak uh, Maledivě pár cestovek, který mi dneska nesnášejí. <laughs> a vlastně poslala jsem poptávku, poptávku do pěti z nich, poslali mi nějakou nabídku v budžetu, vlastně, který jsme měli. No a v té době jsem začala studovat uh, Maldivy, co a já, kde, co je zajímavého a vlastně když jsme odlítali, tak už jsem věděla skoro všechno. Uh, samozřejmě jenom, jenom s z internetu, ale věděla a když jsme přiletěli na Maledivy, tak první ten dojem už jenom v tom letadle, wow, to je, to je něco neskutečného a musím říct, že ať už jsem přistávala na Maledivách moc krát, lítám hydroplánama, jak tady jezdím MHD, uh, tak vždycky Vždycky mě ukápne slza, protože ty ostrovky jsou, vidět ty malý atoly a to s těma ostrovkama je něco fantastického. Je to, je to neskutečný zážitek a, a musí se to vidět aspoň jednou za život. Opravdu, opravdu, jako ty peníze, i, i, na, i kdyby člověk řekl, já na to nemám, prostě je to hrozně drahý, tak si odpustí dvě dovolené v Itálii nebo dvě dovolené v Chorvatsku a na ty Malady, alespoň na ty obydlené ostrovy s krásnými plážema má. Ale všechno se tak nějak civilizuje, mm. někdy až moc. Je to případ i těchto ostrovů? Bohužel ano. Uh, musím říct, že obydlený ostrovy, ten boom výstavby od roku 2010, vlastně, kdy bylo povolené obydlení cestování, ten boom výstavby výstav přišel a od roku 2015 uh, se ostrovy neskutečně změnily. Ze 190 obydlených ostrovů, vlastně, který máme, jsem dřív prodávala nějaké 40 ostrovů a dneska už nabízí jenom 10. Opravdu těch ostrovů, který nejsou zase tak obydlený, který mají hezký pláž, kde není zase tak moc turistů, protože na některých ostrovech je dneska menších ostrove, který mají třeba kilometr na dva, hmm. je třeba 40 až 50 penzionů a těch Pane turistů. Bože. Jako, Tam se no, vejdou. No, je to masakr. Je to masakr a představte si, že jdete na dovolenou, kde vám z jedné strany hučí Jedna hudba, z druhé strany druhá hudba, jak na Matějské poutě A vlastně proč jezdit na takovouhle dovolenou na Malé devy, když takovouhle dovolenou můžou mít v té Itálii nebo v Řecku za poloviční peníze? Mm -hmm. Lidé, kteří mají nějaký zdravotní handicap, problém, ať už od mala nebo mm -hmm. získaný, tak často ho buď vyléčí nebo zmírní návštěvou u moře. A ať už jsme tady v Evropě, anebo jdeme dál za tou exotikou. To byl i váš případ, mm -hmm. protože třeba jste měla nějaké alergie, astmatuším. Taky. Ale vlastně... je to i léčivá věc? Určitě vrazet? je to léčivá věc. <laughs> Určitě je to léčivá věc. vlastně Když jsem byla malá, tak jsem měla astma a celoživotně trpím alergii alergií na prach a napil, což tady v Praze, ten prach je všude přítomen. Uh, tak vlastně, vždycky, když jsem na Maledivách, tak je to naprosto dokonalý balzám pro moje plíce a vlastně vůbec i protilo ten mořský vzduch a vůbec ty ryby, že jo, potravá jí to v podstatě více méně, jenom ryby, rýži, zeleninu a tak dále. A je to naprosto dokonalý. Po COVID. Speciálně, pardon, speciálně v období COVIDu no. byly Maldivy naprosto dokonalý útěk. Takže i, i po covidový lázně. lázně. Mm, určitě, Určitě. určitě. Horsko, jaký máte plány do budoucna, kromě těchto ostrovů? Co byste si ráda splnila? No, je toho hodně. Uh, mám list. <laughs> <laughs> uh, tak mým velkým snem, to víte, jo. Já vám to řeknu a vy to budete udělat. Ne. Uh, co bych si ráda splnila, tak od malička chtěla jsem jít na Maledivách, nebo respektive chtěla jsem mít svůj malý hotýlek. To se mi skoro povedlo, budovali jsme s bývalým přítelem, dneska už to je jenom jeho. A vlastně, co bych hrozně ráda, a mám spoustu kamarádů hospodských, které mi to rozmlouvají, měla vlastní restauraci v Praze. Aha. S exotickou kuchyní. Mám takový zajímavý koncept. Mm -hmm. A to je jedna, jedna, z věcí. A vlastně, a druhá věc, to je možná taková ta hlavní, napsat jednou o mladivách knížku, protože jsem, nebo i fotoknihu, protože jsem vlastně procestovala už teďka 139 ostrovů, všechny atoly. Teďka mě čekají vlastně v říjnu a v únoru další nové ostrovy. Takže těch fotografií, co mám asi 300 tisíc, tak bych je někde ráda prezentovala. Takový průvodce. <laughs> Víceméně průvodce o Maledivách, vlastně jak se Maledivy změnily tu historii, jaký jsou nejlepší ty ostrovy a i ty fotky. Jste říkala mě před natáčením, že jsou tam i nějaké unikáty na těch mm -hmm. Maledivách. Tak co tam máte zajímavého, skrytého? Tak třeba podmorské restaurace. Ale? To jako, jak to vypadá? <laughs> uh, to je takový zajímavý, jestli někdo... Kdo se byl šnorchlem v... nebo... Bešnorchlu. Vlastně kdo byl, kdo byl v Dubaji třeba v akvárku tak je to docela poměrně známý, tak je to podobný, rád to není akvárko, ale je to vlastně podmoře. Musím říct, že to jsou neskutečné zážitky. Já sama jsem byla teďka nedávno v podmorské restauraci a dokonce i v podmorské rezidence, kde jsem si připravil jak na návštěvě u fantomase. A bylo aha. hrozně zajímavé a hrozně fajn. Jsou to teda neskuteční částky, které se za tyhle ty zážitky platí, ale je to zážitek, který člověk řekne wow. Když to, když to, vlastně zažije, i to vidí, protože uh, když jste v té restauraci, má vás plavou náhodně ty roloce a ty rybičky a to všechno, a víte, že je to příroda, že to není akvárko, tak je to, je to neskutečný. Takže Fantomas byl takový trochu dopředu. byl mm. no. <laughs> no tak já vám přeju, ať se vám vaše splní, ať se daří, ať jsou klienti, turisti spokojení a ať vy jste spokojená. Děkuji, že jste přišla. Já taky, moc děkuji. To byl náš dnešní host, Lucie Mohelníková. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.